Děkuji, pane místopředsedo. Vážený pane ministře, tady jediný, dámy a pánové. No já nejprve pár reakcí na to, jak proběhla debata, potom k tomu obsahu, protože jsem se tímhle s tím tématem zabýval i v minulém volebním období. Vy jste se vrátil, pane ministře, k té své schůzce slavné, já už bych se k tomu nevracel. Mě tady vybízeli opakovaně vaši koaliční partneři, poslanci z hnutí STAN, aby my jsme se k tomu vyjadřovali opakovaně. To je zajímavé, to si vyřiďte v rámci koaliční vaší komunikace a spolupráce, protože já jsem se k tomu nějakým způsobem vyjádřil, ale za mě hlavní komunikace vůči vám jako ministrovi a vůči ministerstvu je to, co tady předkládáte v poslanecké sněmovně, ne s kým se scházíte. Takže zaprvé jsem zvědav, jestli tedy poslanci za STAN si to teda s váma vyřídili, když k tomu poňoukali nás jako opozici, nebo mě jako opozičního poslance. A za druhé, tady bych chtěl říct, že jestli něco bych vyčetl ministerstvu a ministrovi, tak jsou to, tak je to obsah institutu hromadných žalob, to pan ministr určitě ví. A potom, proč tady u tohohle této novely došlo k rok a půl dlouhému zpoždění. Rok a půl dlouhému zpoždění, díky kterému dneska jsme po lhůtě, jak už pan minister tady přiznal, Evropská unie s námi již zahájilo řízení a hrozí nám pokuty. Takže my to teďka tady budeme různě, nevím, jak je to připravené, tedy zkracovat nebo neskracovat, ale tomu jsme se mohli vyhnout, kdyby to tady bylo už před rokem třeba. Takže můj první dotaz není ani tak, jestli venku prší, nebo s kým se pan ministr scházel, to je jeho věc a jeho vizitka, ale proč to trvalo na ministerstvu tak dlouho a proč už to ministerstvo a vláda respektive nepředložila před rokem. To je jako první, to je první dotaz. Druhá věc, to se týká toho, co tady říkal kolega Michálek, který se neopomněl pochválit a to, co všechno je v programovém prohlášení, přičemž tedy jsem rád, že zaznamenal, že nejlépe funguje zastavování bagatelních exekucí, což bych připomněl, že byl můj pozměňovací návrh, což tady jako jaksi nezaznělo, nebo náš návrh, který vzešel z klubu Hnutí ANO. Tak to jenom jako, aby jsme to tady připomněli. Jinak bych zase rád řekl a ocenil, že zrovna v těch oblastech exekucí a insolvencí spolupracovala koalice opozice v minulém volebním období a musím potvrdit, že spolupracuje koalice opozice, byť zrcadlově opačně i v tomto volebním období a já jsem za to rád. Když už teda tady kolega Michálek, tak ať to tady zazní, protože to sledují diváci, začal mluvit i o těch exekucích, protože on to svým způsobem trošičku s těmi insolvencemi souvisí. Tak nejen, že my bychom měli tam zavést nějakou tu minimální splátku ze mzdy, což důvodem je, že extrémně klesla a když extrémně klesne minimální splátka ze mzdy, tak se stane co? Tak se stane to, že se začnou ve větší míře zase dělat mobiliárky. Takže my tohleto musíme tam dát, ale s tím souvisí to, že když už se to jednou otevře, tak je potřeba tam dát i jiné pozitivní momenty, abych tady vypíchl dva, a to je odbřemenění zaměstnavatelů, to už se nějakým způsobem připravuje na ministerstvu, a poté to, aby se do registru vozidel propsali ty auta, která jsou v exekuci, což je to, co já řeším s ministrem dopravy, který to řešil s ministrem spravedlnosti. Takže to jsou věci, které souvisí s těma exekucema. I přesto všechno ale, a teď se dostávám k jádru pudla, ty exekuce, i když my budeme kultivovat různě, tak my se přesto nedostaneme za tu hranici toho, že my potřebujeme nějakým způsobem vyřešit ty dlužníky s vícečetnými exekucemi. Kam bych zařadil toho, kdo má 5 a více exekucí. Pro takového dlužníka vlastně jediná relevantní cesta je cesta oddlužení, cesta insolvence. Jediná, protože jinak se v tom budou s prominutím patlat celou dobu, budou v šedé zóně, nepomáhá to nikomu. Věřitelé nedostávají nic, stát také ne, protože ti lidé si zvykli fungovat v šedé zóně. No, a tím se dostáváme k té insolvenci. A tady bych řekl, že ten návrh,
i přesto, že to nějakou dobu trvalo, je na půl cesty a pojďme tu druhou polovinu tady doladit v Poslanecké sněmovně. Ta půlka té cesty je tedy ono zkrácení z těch 5 na 3 roky. Já nebudu opakovat to, co řekla moje ctěná kolegyně Taťána Malá, že prapůvodně my jsme nebyli úplně nadšení z toho zkrácení i pro fyzické osoby, ale přece jenom ta situace se i po tom covidu tady a po těch výkyvech v cenách a inflace a pokles reálných mest jako výrazně změnila. Ale to zkrácení té samotné doby není jedinou motivací pro vstup do insolvence, do oddlužení. Tam je ještě jeden moment z praxe a já si myslím, že pan ministr to ví. A to je narovnání splátek u exekucí a u insolvencí, tam, kde je přednostní pohledávka, tak, aby ti, co jsou v insolvenci, měli stejně, nebo aby jim zůstalo stejně, možná víc, než ti, co jsou v exekuci. Dneska je to v obráceně. Dneska ti, co jsou v exekuci, tak jim zůstává v těchto případech víc, takže oni pak řeknou, ale já do té insolvence nepůjdu, protože pro mě to, že mi zůstane víc v té exekuci, je pro mě hranicí mezi tím, jak můžu vůbec jako fungovat s rodinným rozpočtem. Takže dál pak ten člověk figuruje v té šedé zóně. Takže já si myslím, že je potřeba v rámci druhého čtení tam přijít s návrhem, nečekat až na novelu exekučního řádu, ale udělat to teď a narovnat ty splátky v insolvenci tak, aby skutečně tam byl ten motiv, že v momentě, kdy ten člověk je buď v exekuci nebo v insolvenci, tak buď má stejně, anebo v insolvenci mu dokonce zůstává víc, on je motivován, jde do insolvence a tím aspoň něco minimálně splatí těm věřitelům, k tomu se ještě dostanu, jak je potřeba to kontrolovat, když už to takhle jako zmírňujeme, ale dostává se do oficiální zóny, je pod kontrolou insolvenčního soudce, musí se chovat řádně, přiznávat ty věci, ne v šedé zóně, když je někdo v exekuci. A když se podíváte na ta čísla, tak ten počet lidí v exekuci, kteří mají jednu, dvě exekuci, klesá, ale počet lidí, kteří mají tři, pět a více exekucí, tak ten roste. To znamená, tohle je velmi důležité těm lidem nabídnout alternativu. Pokud ani potom oni do insolvence nepůjdou, no tak už je to marné. Pak už já přiznám, že už je to marné, protože když to zkrátíme z 5 na 3 roky a ještě vyrovnáme to, co jim zbyde po odečtu těch splátek a pak i přesto do ní do insolvence nepůjdou, tak už je chyba někde jinde a pak už tedy nemá smysl dál to zjemňovat. Jinak já bych ocenil, to je teda věc, kterou já bych byl rád, aby pan ministr i paní zpravodajka, aby zaznamenali, že to je za mě asi nejdůležitější pozměňovací návrh, který by měl být součástí tohoto předpisu. Jinak jsem rád, že tam došlo k některým změnám už přímo v tom návrhu, protože my jsme se o tom bavili na konci minulého volebního období. Například to, že se prodlouží ta doba mezi těmi jednotlivými odluženími z 10 na 12 let. To mně přijde jako smysluplné, my jsme to s Táňou Malou navrhovali už předtím, aby když se to teda zkrátí o ty 2 roky, tak aby se o ty 2 roky zase prodloužila ta doba, aby to někdo tady jako neskoušel po každých 10 letech. Stejně tak, jakože když někdo do té insolvence, do toho odlužení spadne po druhé, tak už to má na 5 let. Jo, to protože poprvé je to nějaká, řekněme, vstřícnost k tomu, aby ten člověk udělal restart, ale po druhé už si myslím, že už to není náhoda. No a pak jde o to, jakým způsobem se v rámci odborné debaty, a tam koukám i na kolegu Staňka, popasujeme s tím zpřísněním hodnocení toho dlužníka na počátku při vstupu do té insolvence, respektive řešení změny dlužníka ve vztahu k tomu, když v průběhu času začne najednou méně splácet, než kolik se zaváže na začátku. Tam se pracuje s tím, že v momentě, kdy dojde k 25% poklesu, už je potřeba to řešit. Protože my se musíme taky uvědomit, že na druhé straně jsou věřitelé, jako například matky samoživitelky, když třeba vemu ty přednostní pohledávky, nebo lidé, kteří
kterým se platí škoda spáchaná z trestného činu. To znamená, aby jsme to nevnímali černobíle. Suma sumárum, já jsem rád, že tady ten návrh je. Doufám, že bude pokračovat v tomhle tom efektivní spolupráce mezi koalicí a opozicí. A za mě, jak říkám, nejdůležitější, aby jsme nezůstali v půle cesty, protože jdeme nad rámec té transpozice, tím, že se to týká i fyzických osob, to zkrácení, tak narovnat ty splátky na, minimálně na úroveň těch exekucí, tak aby tam byl další motiv pro ty lidi, vést vedle toho osvětovou kampaň, aby to nedopadlo, já tady si trochu sypu popel na hlavu férově, jako s tím chráněným účtem, mimochodem, který bych taky nechtěl nechat ležet ladem. I tohle by mělo být součástí nějaké kvalitativní změny u novely exekučního řádu. Já vám děkuji za pozornost a těším se na odbornou debatu i v podvýborech, kde máme šanci jít do většího detailu.